ti se mi zdá, že patřím do dávný doby. Chodím sem a tam, tak jak se cítit mám. Letím za vůni květů, cítím pláč a slunce padá a mizí, no tak na. Potichu la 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 la, si zpívám la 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 la, pro sebe la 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 la. Někdy se mi zdá, že patří do jiný doby, zatímco hledám spíš, ty dál těše procházíš, letím za vůni květů, cítím pláč a slunce pláč. Ahoj, Afi, taky jo? Ahoj! Ahoj! Jak se máte? Dobře. Děti z pavučiny si mnohdy nevědí rady se zcela běžnými věcmi. Některé neumí poznávat hodiny, jiné nevědí, kdy se narodili. Nemohou za to, chybí jim hlavně podnětné rodinné zázemí. Pavučina pro ně provozuje několik klubů, kde se mohou scházet a trávit volný čas aktivně a kreativně. Pomáhá tak snižovat handicap mezi nimi a dětmi vyrůstajícími ve zdravých a ekonomicky zajištěných rodinách. Co prostě děláte za akce, jestli spolu spovídáte, nebo jak často se scházíte a tak? Dvakrát za týden. Dvakrát za týden. A baví vás to chodit tam jakože prostě nějak ze své iniciativy, nebo vás někdo nutí? Jo, baví nás to. Baví vás to. A co tam děláte třeba? Hrajeme hry, povídáme si. A jak dlouho tam jste? Hodinu? Díl? Hodinu a půl. Hodinu a půl. A pak domů prostě spát, hezky. Vaše peníze pro kuře pavučinu podpořili a při setkání malých fanoušků Evy Farné a dětí z pavučiny se rozhodně žádný handicap neprojevil. Děkujeme, že dětem pomáháte. Eva si povídala s občanským sdružením Pavučina, ale pojďme k naší aukci. Tady kuře už je celé nedočkavé. Přinesla jsi něco do aukce? Přinesla jsem... Kostým neboli tričko a sukínku, já jsem takhle pověsila. Má to nějakou historii? Má to historii, tohle je můj vlastně kostým, jestli tak můžu říct, který jsem měla
v roce 2006 na sobě na slavících. Že bych si to vydražil. Tobě by to bylo, Aleši. Mm. Tak hned se mrkni na www.pomozte-dětem.cz, tam jsou informace o aukci a myslím si, že i tohle můžeš mít doma, tobě by to seklo. Že jo? Yes. Tak jo. No a ve 20 hodin na ČT1 to rozbalí Tomáš Hanák a jeho parta, takže se dívejte a pomáhejte a my vám přejeme samozřejmě hezký večer. Hezký večer. Eva Farna.